zahájeno jednání. Takže vás paní magistra požádám o přednes toho návrhu. Začínáme od znovu. Já bych tedy v první řadě jsem si připravil reakci na rozhodnutí vrchního soudu v Olomouci na tu skutečnost, kterou oni uvádí v odůvodnění, že by bylo potřeba se vypořádat s otázkou výhodnosti tzv. Provozního modelu, v tom, když existuje judikatura vrchního soudu v Olomouci. Takže v tomto smyslu jsme nachystali vyjádření, že pokud jde o ty dva znalecké posudky, tak oni prokazují samozřejmě tu nevýhodnost toho provozního modelu, ale zejména prokazují tu nepravdivosti poskytnutých informací, které byly ve zprávě představenstva o prodeji a nájmu a provozování dne 11.10.2005 a stejně tak i nepravdivosti informací, které byly uvedeny v tom znaleckém posudku, což tedy jsou povinné doklady k tomu rozhodnutí valné hromady. Takže ta nevýhodnost, která vyplývá z těch znaleckých posudků, je zejména také nepravdivostí poskytnutých informací. Je to tedy zde v písemném podání, tak bych předala krátkou cestou soudu i ostatním účastníkům. Tak, vyjádření účastníka řízení. Když se vás, pane, tady se tam, jestli bude uvádět nějaké nové skutečnosti? Možná paní předsedkyně, nové skutečnosti uvádět nebudu, protože se domnívám, že i jak vyplývá z toho posledního usnesení vrchního soudu v Olomouci, tak není potřeba doplňovat žádné další důkazy. Odkazují na naše vyjádření, které je od začátku konzistentní a možná snad velmi rychlou a krátkou repliku k tomu, co říkala moje kolegyně. Já vám dám mikrofon, tady to je skutečnost, aby nešlo k nějakému zvesení. Zástupci účastníka řízení, myslím, že dnes odkazuje na vyjádření, které je obsažené ve spise. A k podání předloženému dnes zástupce navrhovatele uvádí. Pokud jde ke sdělení zástupkyně navrhovatele ohledně znaleckých posudků, domnívám se, že v průběhu celého toho řízení, které v podstatě začalo v roce 2006 a následně potom několikrát to rozhodnutí soudu pro postup nebylo revidováno vrchním soudem v Olomouci, tak celé z těch usnesení vyplynulo, že ty znalecké posudky vůbec nemuseli být zpracovávány, protože je potřeba se podívat skutečně na ten odkaz toho vrchního soudu, teď z toho posledního usnesení na to jejich rozhodnutí 5 CMO 202 z roku 14 a i 8 CMO 84 z roku 2019, kde zcela jednoznačně, kde 8 CMO v tom bodě 22 a na straně 7 potom u toho 5 CMO ten vrchní soud říká, i kdyby bylo prokázáno, že ta výhodnost není dána, soud nemůže jenom kvůli tomu, že je to nevýhodné ten provozní model, rozhodnout o tom, že usnesení valné hromady je neplatné. Soud může rozhodnout o tom, že usnesení valné hromady je neplatné jenom, pokud to rozhodnutí na té valné hromadě bylo přijato v rozporu se zákonem. Ty vlastní posudky, zda je to výhodné pro akcionáře či nikoli, v tom nehrají vůbec žádnou roli. Absolutně žádnou roli. Čili domnívám se, že jsme neustále zaváděni někam, kam nemá smysl se obracet, protože tam nikdy nemůžeme najít ten správný směr toho rozhodnutí. My se musíme zásadně držet toho, zda valná hromada byla správně připravená, zda valná hromada proběhla v souladu se zákonem a v případě, že ano, tak nemůžeme konstatovat jinak, než tak, jak říká ten vrchní soud, že to usnesení té valné hromady je v pořádku a jestli je to výhodné, či není výhodné,
pro akcionáře to vlastní rozhodnutí. To už je druhá stránka věci a to si musí řešit uvnitř té společnosti. Tady nemůže být nahrazována ta vůle rozhodnutím soudu, protože pro tuto chvíli. Tak vyjádřím jeho státního zastupitelství. Státního zastupitelství se nebude na začátku úvodu jednání vyjádřovat, pokud by to, co chtělo vyjádřit, už vyjádřilo v rámci svých podání. A jenom v podstatě v krátkosti je pravda, že celé řízení se týká pouze zákonnosti, nebo respektive souladu rozhodnutí se zákonem a statutárním a statutem vlastně společnosti jako takové. Samozřejmě je potřeba přihlédnout vzhledem k tomu, že se jedná o významnou společnost, která se zabývá zásobováním obyvatelstva vodou, i k tomu, že i k tomu na rozdíl tedy od toho, co říká odpůrce, i k tomu, i k té výhodnosti nebo ne, protože v případě rozhodnutí, které směřuje k likvidaci společnosti bez náhrady, je samozřejmě toto výrazně důležitá skutečnost a fakt pro posouzení rozhodování valného hromady. Zástupce krajského státního zastupitelství. No a v skutečnosti je to obsahem podání, které jsou založeny ve způsobem na obsahem, tak rozhodnutí posledního věci. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.